Já bych na to hodil nejradši černou s nějakou hezkou perletí, ale ono to vypadá tak divně v té černý do prdele. Ukaž mi třeba nějaký modrý. No to jsem chtěl, ale ty vole. Ta černá, ta tmá, no to prostě nejde, vole, mi přijde, víš? Tyve, tohle vypadá zajímavě. Ale to vypadá dobře. Ještě nějaký jiný odstín? Byla by to jenom perlať. To tam ta podle mě vypadalo tak zajímavě, až to bylo hezký. Jo jo, souhlasím. Zkus tam dát ještě, dát růžovou perleť jakoby. To je král. To je pro nějakou barbínu. Tak co ty víš, to si to, kdo si to přijde koupit, viď? Tmavá vypadá dobře. Tě bych zkusil fialovou, vydrž. No fialová, ta by mohla být taky dobrá. Ale to vypadá zajímavě, tam ta fialová, co tam byla. Ta tmavá vyloženě. Tohle taky. Máme ještě něco? Ty počkej. Možná nějakou slabší červenou? Ty vole. I křiklavý tohle moc. Takovou tak nějakou jenom světlou přímo. Doufám, že umí dobře lakovat. Tak tohle nalakoval dobře, ne? Ty vole, ale já jsem to dobře vybral. Tyve, to Porsche. Petře, to Porsche, tu kometu musíme prodat za 1 500 000, jo? OK. A to je nejnižší možná cena, kámo. Takže cena k jednání 1 600 000 pade. Dobře. Chápu. Ale počkej, až to uvidíš, až to přivezem. OK. A když to nepůjde, tak já za měsíc zavolám do Evropy, ať nám to vymění za nějaký hezčí model, jo? Víš, já si tady teď vzadu jedu biznis. Takový biznis, že jsem se z toho zasek celý, vole. Slyšel jsi? No, slyšel. Ty jsi mě neodpověděl, vole. Ty jsi mluvil s tím, s Petrem? Ne, já jsem říkal, že si tady jedu biznis vzadu, jsem ti říkal. No takhle, jo, tak to jsem neslyšel, promiň. Aha. Mám to rovnou na lobíčku. Dobrý, tak já si tam s tím zajedu, vole. Do prdele si musím jezdit ještě, ne? Dej si to nejdřív do toho, ne? Do garáže asi. Jo, to je fakt, ty vej. Dobrý nápad, ty jsi fakt chytrej, ty vole. Je to asi to. Pánové se tady po tobě ptali už, takže tak. Takže já to vystavím. Tak to vyndej a vystav to, vole. Ještě vyndám, čekáme na tu kometu. OK. Pojď na to. Dobrý. Dobrý. Jak vám můžu pomoct? A já bych radši něco vyřešil u vás v kanclu. Hovo, co jde? Minule jsme něco řešili, že jo? Tak jste se zapomněl ozvat. No jo, to jste vy. Já jsem neříkal, že se ozvu, tak pojďte. Říkal, ale to nevadí. No, ale to jsem říkal tomu vašemu opruzelýmu tomu. No, to víte může. Jak? Dverám. Pojďte. Dvoch dverám, prosím. Děkujeme. Tak povídejte, kucí. Nějak furt účet zaplněnej moc nebyl teda, jako. Jak to myslíte, tak my jsme se mnohem nedohodli a ten váš kolega byl takovej opruzelej. Za to jsem omluvám, já myslím, že vám to jasně vysvětlil, ne? No to sice jo, ale jak mi to vysvětlil? No, úplně jednoduše. To mě nepřijde, a čím jste tady poslouchal, když jste tady byl. Tak kucí, jak to dohodnem? Takhle. Už jsme tady po druhý. Já už jsem sem po třetí, teď momentálně jet nechce. Takže to řeknu asi jednoduše. Minule jsme se tu bavili o nějaký ochraně a těhle z těch věcí. Myslím si, že to je docela rozumný pro vás a i pro nás. A jelikož v dnešní době je tady spousty lidí, kteří chtějí, jsme upřímní, docela jako střílet a tak. A pohoršovat ostatní, že jo, samozřejmě jako nějaký společnosti, takže možná byste byli být, že jo, na jejich seznamu. O, to doufám, že ne, ochranu, kucí, samozřejmě. Kucí, kolik chcete? Kolik jsme se minule domlouvali? No on tady právě ten šilevřec řekl úplně nějakou dementní částku, ty vole, to mi nevystačí ani na celý důchod to, co řekl on za částku. A to bylo kolik přece? Víte jak, no já nevím, to bylo prostě třeba 5 milionů nebo něco takového tady střelil. On říkal, já to mám tady přesně napsaný a bylo řečeno 2,5 milionu.
No, jsme tady po druhý, po třetí už se vám tady nechce, tak chce na těch třech, když už to jsme jako po druhý. A to, jako, říkáte. Jako, že chcete po mně 3 miliony. Ano. A to bude jednorázová platba. No, jednorázová na nějakou dobu. Jednorázová... To není moc jednorázová platba. Jednorázová... Na dobrý, dobu. Dobrý, kucí. Když se situace bude v klidu, nebude se nějak zhoršovat, nic se neposere, tak to bude takhle ta jednorázovka. Pokud by nás to stálo hodně úsilí, hodně jakoby nábojů, kucí. Pak už to bude něco stát, že jo, samozřejmě. Sorry, že vás vyrušuju, ale... Takže... My se musíme nějak dohodnout, nějak inteligentně. Mám nabídku. No, povídej. Ale já tenhle biznis znám, jo, nemusíte mi tady vyrožovat, já vím o co jako jde, takže v pohodě, můžeme se domluvit normálně. Milion a půl na účet a k tomu ten Jeep Wrangler, co tam stojí. To budou půl milionu v mínusu. Ten je za 2 miliony. No, nám pan, tam ten Petr nám říkal, že by šel k ní ještě na menší cenu. Tak vydržte. No. Vydržte. Okay. Hej Petře! No, počkejte, já tady zrovna kolik, prodávám... Za kolik jsi vykupoval ten Jeep, to je důležitý. Hele, ten byl za 1,2. Tak dobrý, tak jo, tak se dohodnem. Megapool a Wrangler? OK, to je fair. Dobrá. Ale kucí, spolíhám na vás, bude tady klid, jasný? No my právě spolíháme na vás, že... Tak pojďte mi, kolik účet? 155. 5. No a dejte mi nějaký číslo, komu bych si mohl postěžovat, kdyby něco, víte jak? Dám na ty číslo. Když jsem to zaplatil, tak se vám budu věnovat tady, samozřejmě. Tady, ten řeší hovory. Hele, a ten opruzelej sem už nepřijde, doufám. No samozřejmě, koukám, že jste rozumnej a za něho se vám omlouvám. Byl minul trošku pod náladou. No hlavně mě tady toho vycukal, 2 hodiny tady si prohlížel auto a pak s tím přišel tady s tímhle návrhem, tak mě to trošku, a ještě řekl jenom částku. Pardon, tyma, já jsem nastydlej. A tomu rozumím, no, já řekl úplně, nebyl úplně upřímnej, ale to se přestává. Pan Konstantin teda, jo? No. Můžem diktovat? Jo. 881. Jo? 881 pomlčka 1655. 881 pomlčka 1655. Jo, mám 1655. To. Ty peníze dorazily? Prosím vás, napíšete mi SMSku, aby jsme hovorili, že máte. Jo, určitě, napíšu. Hele, a ten demon, co tam za váma šel ven? Udělali jste mu něco? Peníze nedorazily, zatím žádný. Počkej, děláš si srandu. Číslo 55. 55. Já jsem to asi neposlal, ty vole. 55, jo? Ano. Máte to tam? Přišlo. Jo, super. Ještě tu SMSku. Ano. A co ten dement, co šel za váma? Jsem ho dlouho neviděl, vy jste mu něco udělali, že jo? Jaký dement? No, jak šel za váma ven a řekl vám, že jste čuráci, nebo co? Dobře mu tak, to byl strašný kretén. Počkej, já si to tady to, Konstantin, vydrž. Tak super. Máte to? Ano. Tak dobrý kucí, tak já se když tak ozvu. No, tak děkuju. Pohodě, já vám ještě zařídím toho Jeepa, vydržte, to musíme jít přes prodej, já řeknu, že to je zaplacený. Pojďte. Kde zase je, ty vole, ten kluk? Petře, kde seš? Říkám, jeli jsme teďka udělat testovací jízdu S-klasu. Ty vole, dobrý, tak to pak uděláš ty papíry k tomu Jeepu, jo, já to tady předám. No? Já si to vezmu na sebe asi, ne? Jo. Tak pojďte tady do auta. Dobře. Ty vole, hovno. Aha, tak ne. Vydržte, já to jenom odemknu. No, jasně, pohodě. Tak pojďte.
Až vás to nebude bavit, jak to přineste, když tak to vyměníme za něco, jo? Dobrá, dobrá. Ve stejné hodnotě, jo? Jo, jo, jo. Beru, beru. To tak vydržte, vydržte. Jsme zajet z Vilaru. Musí teda hodit? Jo, jo. Sorry, kluci. Tady to máte? Díky, díky. Už podle toho. Když tak tady, jo? Jo. Určitě. Tak jo, tak perfektní, tak doufám, že se zase uvidíme. Určitě, určitě. Jo, jo. My taky. Když cokoliv, děkujeme. Tak běžte, volejte, ale my sem budeme nějak jako posílat, když tak někoho postupně. Jo, to by bylo fajn. Když uvidíme, že je otevříno, tak... Tak jsem rád, že jste normální chlap a... Že jsme vyšli jako nějak v pohodě bez nějakých... Tak já to znám nějak, každý nějak pracuje. Jo, tak... v pohodě. Já jsem v pohodě. Tady si musel nějak vydělat, že jo? Mám pocit, že vy máte docela velký obrat na to, abyste to zvládl tyhle věci. Ono to tak sice vypadá, ale to je spíš tím, že už je to jako dlouhý, víte jak. Na všechno jo. Se muselo našetřit, to není jako, že bych tady cashoval milion denně. Tak a to teda není na prodej náhodou? Bohužel. Nejste jedinej, kdo se ptá, ale bohužel. Ale tohle je teď máme tady nový kousek na prodej. Za kolik? Za 1,5 milionu. Nový stojí 1,9 milionu. Vypadá fakt hezký. Jenom ty kosmetické úpravy stály 450 000. Možná se přijdu příště podívat, pokud tady ještě bude, ale teď OK, no já jsem říkal, až vás přestane bavit ten Jeep, tak ho přineste a vyměníme ho. Dobře. Tak jo, tak zatím, máte se jako z toho domů? Jo, máme. Jo, jo. Super, tak naschle. Skla. Tyve, jak tohle jsem nečekal, vole. Kdyby něco, tak volejte. Jo, díky moc. Hlavně to hned všechno neutrajte, kucí. Nebojte. Ne, můžete se ji vystavit k nám. Kam? A kam? Stavuračky. Do jaký? Odcházeme. Co? Kam se jde? Tam k nám do taky dezinformovaný. Já vám píš, jak pošle bond Konstantin. Jo, tak ať mi pošle Konstantin, já se stavím. Dlouho se nebyl na dobrým jídle. Tak zatím. Naschle. Ty se. Tak se mějte hezky, naschle. Tak asi naschle. Kluci, chápete to? Já to nechápu. Tak, já jsem úplně pedle. Toho, já jsem úplně mimo děj. Dobré? Ani ne. Co se děje? Nevím. Dobrý. Tak co, jak obchody? No, celkem to šlape, jako mohlo to být lepší, že jo, ale víte jak, ne každý den je po svíceníčku. Je mi to jasný, tyhle jsi tam blbnul. No, já nevím, asi se snažím odjet. Kurák, kde je Petr? Ty vole, viděl někam na testovací jízdu, tady S-klasa, pojďte se podívat, výborný auto úplně. Mňamka jako. Za kolik? Ty vole, za moc. Za 4. 4, jo? Zhruba. Já se to brzo stojím teda. Dobrá. Mějte se. Tatím, čau kucí. Čau. Tak... Petře, můžeš jenom tady na rychlý slovíčko, prosím tě. Jo. No. Jedej. Tyhle, to byly nějaký kokoti prý z nějaký restaurace, vole, a chtěli výpalný, jak se jim to zacálo a dal se jim toho Jeepa, tak doufám, že budou fungovat, vole. Chtěli tři míče. A pak jsme se dohodli, pak jsem to usmluval, že 1,5 milionu a Jeepa, který je za 1,2 milionu.
Jako jo, no, my jsme ho tehdy brali jakoby za 1 200 000, ale bylo no, to jasně, já vím. A jak tady přišel pan Akihiro. Dobrý, tak jenom na ně nebuďte zlí, vole, ale na toho jednoho, jo, to jsem jim řekl na rovinu, že to je kretén, vole, že to už to jsou ty, co tady byli minulé, jasně. Vole. Jasně, hele, prosím tě, a no. Máme teďka počkej, no. My máme ještě exkurzi na vinici teďka zařízenou, takže my asi pomalu vyrážíme. Tady s tíma? No. Takže můžeme zavřít? No asi jo, no. Tak vyjdete na mě vyjdete na exkurzi beze mě, jo? Tak běžte do píči. Tak můžeš přijít taky, jako. Neříkám nic, já jsem nevěděl, jako nepočítal jsem s tím, že tady dneska budeš, ale můžu, jakoby, to tam není nějak počtem omezený, můžu ještě Kubovi zavolat, že nás nebude 6, ale 7. Říkal, že to bude i nějak jako s vyhlídkovým letem nad vinicí a tak. Akorát doufám, tak já bych že asi šel. Jo? A to jsou tamhle ty, jo? Jo. Tak já si jdu zeptat. Ne, dobrý, pohodě. Jo, ještě jenom prosím tě, Jamesy, nevědí o co přesně go, jo? Takže, jo, aha. To je taký překvápko. Ale vy někam jdete, jo? Pojď s náma. No teď jsem se chtěl zeptat, jestli jako můžu jít s váma, jestli tam nebudu smrdět. To nevím právě. Ty má, nebuď držej do prdele. Abych se neurazil, vole, ještě nikam nepůjdu.